Jed out. Mirek? Mira má 5. 5. Co to tam mám já? Tam ho nemáš! Tam ho nemáš! Tohle dáme. Já jsem byl poslední. Jsou tam děti. Čekni. Čokoládu, hledejte. Nebo zapíváme všechno. Čekni. Ne, tam ano, já jsem byl poslední. Čekej, tady jdeme hodně. A, pořez? Ne, to je hlava. To je hlava? To nejvidět.